Jo, takže čau lidi, já svítám u novýho videa a dneska tady máme video z GTA Online, jak můžete vidět. Video z GTA Online a... Dobrý. Martin mi napsal, dobrý. Dneska bych chtěl za prvý prodat cargo. A za druhý bych se chtěl koupit autoshop. Jeli to jsou teď autoshopy v... Že tam na víkend jsou autoshopy ve slavě, tak mi to hraje krásně do krev, protože mám teď 2 miliony 520 tisíc. Jsem dělal misi pro Martina Madra za Rooftop Rumble. Tak jako přeminula, nebo minula. A ta je taky teď za demo nebo trepomane, jedno z toho se vlastně i můžu podívat. Jobs, play job, ne, Rockstar Created, Missions, jo, Rooftop Rumble, za triple, no ne, triple RP, takže, jestli chcete si jich zahrát a vydělat na tom nějaký dobrý prachy, tak po něj můžete, děláte se vlastně nějakých 56 tisíc, což je logicky dobrý, pro mě hlavně. Takže, já bych asi teď zajel do toho, bych zajel do svýho warehouse. Pak na konci dílu bych koupil, když tak ten, potom, co bych udělal ten, potom, co bych udělal ten, potom, co bych prodal cargo, tak bych potom koupil teda ten autoshop, s tím, že ten autoshop bych vám ukázal v dalším díle, který by měl být zítra. Který by měl víc zítra a tak, takže a já nevím, jestli jdu dobře a jo, dobrý, jedu. Jedu dobře, dobrý. Každopádně zítra vyjde další video z GTA Online. Jdu dvě hnedka, se dá říct po sobě. Každopádně tohle dobu, co by se koukáte na tohle video, tak už vyšlo video z Need for Speed Underground 2, speciál za 100 odběratelů. Ještě vám mega děkuju za 100 odběratelů. Vážím se toho. A koukněte se na to video, jestli jste ho ještě neviděli. Tak jo, to je konec. Vystoupím. A mám na sobě Wasted triko, který je ikonický pro GTAčko. Taková hláška, která je pro GTAčko takový ikonický. Tak jo. Mám docela plnej warehouse, ale ne až tak moc. Sice ne až tak moc, ale mohl bych vydělat 112 tisíc. Z 8 krejtek. Já nevím, pro jako, to je možná málo, ale já bych to asi koupil, protože z 8 krejtek, kdo by to nedal. Jo, já to asi koupím a teda koupím, prodám a jde se na to. Enter the track. Track, track. Globální signál, ten je stejný k ničemu. Už jsem říkal, že se to možná jmenovat, protože my jsme dováželi cargo, respektive prodávali cargo, já nevím, když tam píšu vždycky, že dovoz cargo, když to je prodání.
Karga. A já si kouknu video, jako to je. Shit, blbě, to se neví, holičky. No, to je docela rychlý, to bude rychlý snad. Doufám. Pak prodám, nebo teda prodám, pak si koupím teda ten nejlevnější autoshop, jelikož myslím, že teď si jenom 1 500 000, což mi krásně hraje do karet, takže bych přišel jenom o 1 500 000, což je dobrý pro mě, logicky. A i pro vás, protože zítra vám ukážu ten autoshop. A možná si do něj něco koupím, nějaký další auta. Možná tam přesunu Kurumu a do svý garáže si pořídím nějakou jinou káru. Novou. Ale to nechci předbíjet. A to mi nehovor, že já budu se projet tady přes to. Počkej. Oh shit, kámo, to bylo mega close. Ale dobře. To zase neprorvu, dobrý. Dobrý, jsem tady. Bum. Kills, take out the enemies, aha. Já jsem si říkal, že to je nějaký podezřelý, jakoby jednoduchý. Jenom dojedu na nějaký určitý místo a bum. Job done. Oh shit. Oh shit. A já už nemám skoro žádný život ani nic. To se zač. Bum. Čtyři z osmi. Kde jsou ostatní? Teda z osmnácti. Aha, oni už si přijedou, to je skvělý. Možná to jsou nějak v řeči, dobrý, takže... Nevím, to jde... On bude armor? Ne, on bude armor, idiot! Snacks? Ty vole. Bum. 818, teď už jenom 10. Nebo v vozovkách jenom 10. Kurva, odkud tě střílí? Já ho možná vidím, jo, ale... Vidím, že se mu tady svoj, který je zkomaný za tě, vole. Co? Aaaa! Cípni! O kurva! Jenom 8. V fuzovkách jenom 8, protože... Jenom tady... Snacks? Dobrý. Zase zabíjet dál.
Oh shit. Ne. Nechci. Dobrý. Dvě. No, že tady jsou už nějaký. Ne? Ne, tady je poslední, aha. Pojď tam. Boom, 112 tisíc, to jsme měli, a 112 tisíc, co mi líbí, co mi hodně líbí, 112 tisíc, ale ty příjem byl, no, měla máš o něco, ale máme 2 600 000. Já bych to se mohl dál farmit, a mohl jsem si vydělat třempníče, ale na to je teď není čas. Jdem si koupit teda ten autoshop. Nejhlavnější. Ale to není tam. Nejhlavnější. Počkej, moment, já myslím, že... Jo, tam je nejhlavnější. Tam odstane 1 200 000 do konce. Teď si to bych si mohl dát možná do modrý. Nebo do červený. Nebo jde, co já to nechám takhle v klasice, emblem, jak se můžu nám udělat. No, 37 000. Dobře, obětuju ještě těch 39 tisíc, ale to mě asi úplně nebolí. Member. No to se, když tak dokoupím. Car left. Víte co? Já to koupím takhle. 1 900 000. Víte co lidi, já to koupím. Bye. A to je tvoj point. Return to map. A víte co lidi? Jo, to byl ten týpek z toho autoshopu. Dobrý. Kámo, já měl na půl jenom... Kámo, já jsem mohl mít měl 600 třeba. Víte co lidi? Já bych to tady asi ukončil. Zítra se podíváme na ten autoshop, jak vypadá. A tak, možná si do toho koupím ještě nějaký auto, možná si tam koupím jiného, možná něco jiného, nějaký jiný auto, tak, ale to už nechám na zítra. Tak jo, mějte se a čus.